I just wanna make you sweat. Takže, čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak jsme na světě 20 a my si rovnou můžeme zajít nejdřív něco hodit do vecka. Takže hodíme tam tady trapný bodky na obratnost. Pojď, rychle. Ou, výdrž a rovnou můžeme i pomoct asi našemu frérovi tady. Že? Jo, super, fajn. Můžeme taky zkusit najít nějakou zbraň, nebo jakoby zase to, co jsme dělali včera, takže si tady můžeme zase pár věcí obměnit. 380 je 211, vzhledem k tomu, že bude Epic Event za týden, tak si můžeme dovolit to schodit. A můžeme, vlastně já jsem tam mohl dneska hodit ten, zítra, no dobrý, ještě máme čas, chvíli. Ale kam zmizely ty věci, ok, fajn. Obratnost nice, krásná zbraň a inteligence, to mi asi moc nepomůže, opasek. A okřídlenej a bude za goldy. Bude za goldy, obratnost 400, koupíme. Inteligence nice, štěstí. Oh yes, a okřídlenej za goldy, nice. Dneska je krása, krásný, krásný den. Obratnost, koupíme, výdrž. Fajn, už to na ně musím naházet, protože už toho mám moc. 405 nebo 497, to je lepší, asi obratno 400, krása. Štěstí, můžeme taky nasadit 400, nebo 208, to je lepší takhle. Můžeme prodat teda na obratnost náhradní, koupíme ještě lík na inteligenci. Inteligence 388, ok, mám lepší. Takže takhle ještě, a škoda, že nebyl druhý za goldy, to by byl hodně velký lak. A tady můžeme tady ještě inteligenci, máme něco na inteligenci, máme, ale tady to bude asi lepší. A výdrž 370 je taky můžeme nahodit tady našemu frérovi. A tady to teda už můžeme prodat. A tady máme takhle, tak jsme připraveni na zdolání věže, teda vlastně nejsme, protože nemám vylepšený pomocníky. Takže asi půjdeme do věže a zkusíme pana Koláčka hned. No a nevypadá to moc nadějně. Pan Kláček, ok, fajn, nevadí. Padne třeba zítra. Aha, když se tady podíváte pozorně na náš klub, tak tady uvidíte Quistíka, kterýho jsem tykon před asi 5 minutami přemluvil, aby začal hrát Soccerstar. No a tak to vypadá, že budeme mít v našem klubu složený duo sobraných stoperů Quistík Ruby. Nebo aspoň to tak zatím vypadá, že jo, fajn. A což by bylo skvělý. Duo let's playerů, duo stuperos. Nevím, jak to mám fakt říct, sorry. S18, ne, začneme na S11 španělský. Protože jak můžete vidět, tak jsem tady už 33 level. A dneska ještě mám 300 touhy před sebou, jak můžete sami vidět. Takže já si tady dám ještě nějakou random arenku, možná můžeme zkusit i silka sundat z prvního místa. Ne, nemůžem, ok, fajn. Tak ho zkusíme ještě jednou nebo dvakrát. Ukaž. Oh my god! To je lakér jak svině, jak můžete vidět. Ještě jednou, jo, fajn, už ho radši nechám bejt. Sundám ho večer, protože on už má dneska rozjetou takhle vodětou touhu a já ještě ne, že jo. A stejně už mám náskok. Jinak včera jsem měl náskok asi 2 levelů před tím druhým nejlepším. Já mám vlastně... já mu ukážu screen, takže já takhle na chvilku pauznu. Tak, teďkon vy můžete vidět, jak jsem na tom byl včera ve 23.35. Jak můžete vidět, tak jsem měl 33. level, byl jsem na prvním místě a měl jsem náskok vlastně tady na druhým 2 levely. A opravdu jsem měl snad asi jenom o 2 podzemka víc, na to se můžete podívat hnedka tu. Jo, to jsem já. 14 podzemních podlaží a 613 vyhraných soubojů. A 33 level, takže fajn, to jsem vám ukázal, to jsem vám chtěl ukázat taky. Takže dáme si cech, něco zajímavého, ano, škoda, že tomu nerozumím. Fajn, nevadí. Takže tady ještě to zatím počkáme a koukneme se na S21.
Kde teda máme z cech Pain Gain, s bonusem má 40%, jo. Docela to jakoby dáváme si myslím, protože 48% s tím, že tehle když se koukneme na nějaký cechy Les Mirables, tak oni tady asi radši nebudou instruktor 60%, jo, ale si vemte, že tady jsou všichni houbaři a my jsme tam všichni v podstatě nehoubaři, nebo takhle nejedeme na plný. Nebo takhle, já piju pár piv denně a oni pijou všichni 10, že jo? A u nás ostatní taky nepijou nic. To jsem vám chtěl taky ukázat. Lolface, zkusíme, aby nám dal nějakou tu, fajn, dal nám dokonce jeden gold. Co v poště, zajímavého, pošta jo, ok. Já si tady vypiju šestý pivko teda a dám si quest. A podíváme se na si 14, kde hodíme nejdřív něco do hajzlu. A pak si tady přečteme ten mail od Dumusky, nějak tak to bylo. Štěstí, fajn, super, elíky na štěstí se hodí, protože jak můžete vědět, tak už jsem tady dohouboval. Mí dny slávy už asi skončily, ale ono tady většina ze serverů lidí pojede pouze do toho. Víte do čeho, do 300 levelů. Má to tady ten tak bezejmený to tady zrovna napsaný nemá, ale má to tady napsaný Fluke, první level 300 na serveru a včera tady měl nastavený, napsaný houbařím do levelu, nebo prostě, že jeho dny už pomalu vyprchaly. A ok, fajn, uvidíme, jak na tom budeš, fráre. To nemyslím ve zlým samozřejmě, já mu fandím. A pak tady byl Vuzu, gratuluje. Gratuluju k 300 levelů, fajn, jsi frér, protože s varem být takhle vysoko je fakt úspěch. A teď to má taky napsaný houbařím do 300 levelů. Tak já jsem to zakončil na 295 teda. Ale jsem spokojený, protože mám tady Griffina na dlouho ještě, takže levely aspoň trošku půjdou. A teď mám většinu věcí na se zlatou medailí. Takže mi profil vypadá určitě úplně krásný, když se na něj podívá někdo jiný. A vidí tady ještě krásný zlatý profil, který mám teda koupený už od nějakého 17. levelu, myslím, tuším. Jo, určitě jo. Tak, hospůdka. Jasný, tu už mám hotovou ze školy. S15, dirty, jo, já jsem si chtěl tady nejdřív přečíst, ale co mi tady psala domů, skvák, vidím, ahoj. Máš moc pěkný videa. Rozhodně pokračuj, ohnotíš mi prosím postou, moc tě prosím znamená něco, ok, díky moc. Postou má, oh, Chicken Master, frére. Já jsem měl Chicken Master dokonce až asi ve 160, jo, super postava, nice. Ale album, ale jo, docela vyjde, krásný číslo, 62%. Tak, S15, něco hodíme do hajzlu, jako vždy. Něco to spláchnem, výdrž. Za chvíli splachujem a já nedostanu epic, to už vím teď, protože moje prokletí stále trvá, ale já bych tady potřeboval trošku lepší věci, aby jsem třeba nějaký podzemko sundal, to by bylo fajnový. Inteligence 515, ale za hubu, takže to nechcem. A i mám úplně zbytečně draka na 19 dní, je to nice, ale tak aspoň dobrý pocit, že jo. Jo, jsem frérám, 19 000, 1900 dní draka, jo, ale nemám na houbičky, což je úplně k ničemu. S17, hospůdko má velká, drahá, milovaná. Obratnost, to se nehodí, fajn, nevadí. Síla, obratnost, fajn, taky nic. Můžeme si tady vypít jeden krásný lektvárek a podívat se do zbrojky. Štěstí obratnost 301, příšnost 153, nie je lepší. 308 výdrž, fajn, to je lepší, takže to můžeme koupit klidně. Pošta, něco hezkýho v poště, ne. Síla obratnost můžeme hodit do vecka. No tak vyskoč. Vecko, vyskoč. Aha, jasný. Ono to nevyskočí, když nám zadaný quest. Tak. Něco navara, ne, nic. Jo, cech, nějaký super fight jsme měli. A prohráli jsme, škoda, nevadí, fajn. TV test, asi ne, no.
se píše jinak, to se píše lomeno TV test, já vám to klidně můžu ukázat. Lomeno TV test. TV test, a teď si dáte hospudku a ono by to tady mělo přilítnout, no. Jak vím, tak jim to moc nefunguje, asi to mají rozbitý. Ne, fakt nevím, protože včera mi to i na tom španělském serveru tuším fungovalo, ale tady ne. TV test. Sputka. Kde? Hej. OK, zkusíme to pak ještě na jiném serveru. Jeden ten, tak, španělský server. Lomeno TV test. TV test. A vidíte, tady to funguje, da fuck, madafaka. Proč tady to jde a tady ne? Fajn, ono se to pak na to kliknete a ono to zase krásně rychle odlítne. Což je docela k ničemu. A tady se nám dokončil něco, nějaký quest, fajnovej. Tak, dáme 10 goldů do cechu. A vyčkáme, počkáme tady ještě na pevnost a potom už pojedeme asi jenom bonusy. Ale pořád potřebujeme nějakého frajerského hubaře, který by nám tak trošku pomohl vyhubovat cech. Protože já to sám asi nedám, no. Tak, S18, hospůdka, nemůžem, jasné. Mekisek, video plus Forexin, aha, okomentoval mi to Forexin, oh, no jo, porče, frére. Přihlásíme se do hospůdky a dáme si podzemkom byčař. Já nemůžu na byčaře, proč, oh bože. Síla, zajímavé, nechci. WC, oh, splachujem. Já tam hodím nějaký epic, aby jsme dneska splachovali a měli auru 10, ale já vlastně příští týden nebudu asi protáčet tady. Takže já nevím, jestli tam mám házet nějaký epic. Nemám něco třeba v tom? Tady to můžu prodat všechno už. Třeba nemám na varově ještě něco? Že bychom si dneska spláchli. Kaš, pojď. Ej, co ten, jo, dneska splachujem. Pam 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 pam. Dneska splachujeme, dámy a pánové. 550, hodíme to tam. Máme to plné a můžeme to vrátit tady nějakému z našich frérů. Inteligence. Škoda, že se nám to změnilo na inteligenci. Máme tady ještě toto. Oh, škoda, to nemůžeme dát. Takže pak potřebujeme ještě něco pro vara. A co tady bohužel dneska není. Takže nejdřív se zkusíme byčaře. OK, nedali jsme ho, nevadí. A tak si zkusíme arenku, jsem 32. Ale to postupně vylepšíme určitě. Tak co, dáme ho. Oh, hezky ubírám. Ale oh, quick critic, shit. Další? What the f? Jak to, že můžu dostat takhle velký kritiky? Ví to někdo z vás? To je normálně hacker. Madafaka. Ještě se mi vyhýbá hajzel. Tak pojď, vecko, bude prokletí zdoláno. Já to nebudu natahovat a... Je tam epic, je tam epic! Oh, je tam epic a teď bude naštěstí, oh. Kdo to viděl, je tam štěstí, ne, je tam štěstí. Ne! Oh bože, ok, to si zítra hodíme krásně do vecka. No, vidíte, tak takhle dopadají moje splachování. Ach jo. Poprvé asi za 3 měsíce mi padnul epic z vecka. A krásný krunýř naštěstí, no kdo by to nechtěl. OK, fajn, já to uklidím na nějakého z našeho pomocníku. Všechno. I drž štěstí, OK, fajn. Varioře, variore, máš novou zbraň. Ne, hovno zbraň, krunýř. Všechno 223, tak. Toto můžeme prodat. Toto můžeme prodat. Toto si tady necháme. Tak. Jak dlouho točím? 14 minut. OK, fajn. To je akorát ještě na Soccer Star. 4 minut. Tak, tady ten questík bude nejlepší. Jo, trénink. Já jsem taky už zblblej z toho SFK. Já si to jenom čtu, vím, že to je taky OK, fajn. Ještě, ještě srinácká španělská, můžeme si zkusit ještě jednou toho Seoka,
jestli bych ho přece jenom nedal. Ou, nedal mi kritik, se divím. Oh, hej, ok, tady je. A jak to, že já mu kritika nedám? Kvěť kritik! Ne, prostě ne, já kritik neznám asi. Ok, nevadí. Tak, dáme tady dva goldy, zlato dva. Tak. No a pro dnešek už je to všechno, jak můžete vidět, tak krásných přesně 15 minut. Takže já se s váma loučím a těším se u dalšího videa. Mějte se, čus!